Lidi. Čau lidi, vítám vás u tohoto videa. Jsem tady zase s Fandou. Čus. A dneska jdem hrát duo, nebudu to dál obkecávat a jdeme na to. Já se vezmu jako třeba Cordelis. Tak jo. Tak my jdem na to. Jo. Zajímavé. Jdeme na to. Mimochodem, já jsem měl účet a to si víš, jak jsem ti říkal, já jsem tam měl toho Fanga. No, No tak já jsem měl všechny panáčky. všechny jsme mocní. Bylo jich 51, kam já jsem měl... Ty jsi umřel? Tak to je GG, no. No, přesně to. Draj. Pojď. Jo! To prčit. Zdrhej! Co je? Nevím. Ne. Mě tady jde Wi-Fi normálně. -8, tak to je GG, no. Tak já mám super, já mám -18. 18 minus, tím fakt jako nevěřím. Ne, mám minus kamera 9. Tak to je fakt pěkné číslo. To děláš prd. Já! Uvidíme se ve hře lidi, tak čau. Tak my jsme se lidi přesunuli na Stumble Guys. Co chceš? Koukej, Ty, to bys měl mamku poprosit. to nechci. Ale oni přišli kostky znovu. Tak Nice. já jdu roztočit spinoš. Pojď. A tu novou special. Tam je to nová. Nějak. Takže 5 gemů. GG. GG. Dáme kompat nejlepší. No to počkej. Nebo ještě. Já jsem měl jednou 5 free spinů za sebou. Fakt? Já jsem to měl nějaký bugly. Co ten triček udělal? To je hrozná hra, jsem to zkusil. Dementní hra, fakt. Zkus si to stáhnout, ona je to fakt blbá. Fajn. Dementní hra. Ne! Čekaj. Nice. Dobrý, točíme, tak komu padne lepší? Na stejno. Vidíš? A mně padlo skoro special. Takže na stejno. Počkej. Hele, já mám tady big box. Pojď! Ať to bude special. GG. Ale kámo, Já si to otevřu taky. ty to nemáš otevřený? Ne, Aha. A myslíš, že to máš? nemám. Tak co ti padne? Chlapáku. Já doufám, že Já si myslím, že tak 15 gemů. to bude epic. Jemu teď málem padla special. Teď ti to... Jsi to otevřel už. Jak? Jsi otevřel, když jsem tady nebyl. Hele, já si můžu otevřít ten box. Jaké? Ne? Máš. A jo? Koukej. To ti nepadne special. Jednou padlo 2krát legenda. Fakt? Ti Padne kamo nic. prosím. No. Říkám, jako.
To ti říkám, že je to na přísrač. A kámo, mám 59 gemů. Uka. Já mám kamo 208. A nepřenutíš mě, že bych něco koupil. Ne! Ne! Kup to! Nebudu to kupovat. Tohle si chci koupit. Já mě padlo GG. to. Dobrý. Marka koupit tohle, no. Kámo, to Tohle chci, aby mě padlo, kámo. Fakt? Mhm. To je poslední tvoje komunka? Fakt? Ukaž mi. Počkej, myslím, že jo. A počkej. Ne, ještě tyhle ty. Ještě těch 8. Tohle mám tu úplně nalevo, nahoře. 200, ne asi. Tak 50. No zrovna, tak já jdu. Help me, prosím, a to je ten skin. Ty, kdyby ti tam padla legendárka. Jako taky bych byl rád, ale hlavně ne tak, co je stejná. Já si země... Kam ona ti nepadne, chápeš to? Ona ti nepadne. Takhle blízko. A ona ti nepadne. Ach jo. Tak jak se cítíš, když ti utratím teď něco? Nech to! Ach jo, tyhle to... Neposlal bys nikam. To nejde. Kámo, kde mě... Kamo, ty jsi to měl takhle kous, kamo ti padne Uncommon. Teď na tebe mohli být zlí, že jo? Teď ti to kamo... Natáčíš to? Jo, natáčím. Už to má 7 minut. Vytočí tuhle kravinu největší na světě. Tak pojď, kamo. To se teda hodně rychle. Takže taky 50 jako já. Super. Já... Ne, fakt perfektně, kam mám padla ta, co jsem chtěl. A ona ti padne Uncommonka. Opening? Yes. Mě padla legenda, kterou mám, ale to nevadí. To je dobrý. Už by to vadilo. Zatoč se ještě. To natočím. 9krát můžeme. Ne, to si našetři. Si našetři, když tam máš ty spiny, ti padne 200 a máš to. Nedávně padlo 90 takových tokenů na to. Fakt? Na to verli, protože já ti to ukážu. TikTok. Reklama. Proč natáčíš ty reklamy a stopneš to? To je jedno. Ale zase special, nebo special. Tak epic. Mně to dalo error! Tak ráda. To nebudu našetřovat. Ten, jak se jmenuje ten Patrik, jak se to jmenuje? Tumpa, to berí, jo. A karfe. Fando, jdem hrát. Asi jo, no, zřejmě. Kamo. Jak to, že na ní nemám ještě ani jeden, když mě padl několikrát na ní? Na Epika? A má mě padlo 25 na nějaký Epic. No, 100! Tam ti může na toho mýtika padnout 100. Když mě padne 100, tak já jsem mrtvej. 20! Ty dneska získáš! Asi jo, zřejmě. To víš 30 ještě. Pojď to.
To jsou ještě 5! Ještě 15. Ne 5! 15! Ne 5! Ty už to máš 26. To je dneska jaký lucky, kámo. Mám to je poslední spin. A teď to ne. 100. Ale 10. A to je dobrý. Kámo, 36, chápeš to? 36, kámo. Počkej, já zatím jdi hrát, aby je to bavilo, to video, jo. Ne. Nic, tady se prostě děje něco divného. Jo. Kolik já už to mám, To fakt. vidíš. Jde! Lidi, napište do komentářů, ať mě nechá, až tady příště budu, nebo s ním nebudu natáčet, souhlasíte? Jestli jo, a ještě mám kanál, taky, YouTube. Devil 150. Ne. Ne? Já ti ho potom ukážu to video. Tak já vám potom ukážu, jak se jmenuje ten kanál. Je, počkám, on se trošku seká. Mně se to seká hrozně moc. Takhle jsem to Trošku lagy, no. Jako trošičku. Trošičku lagy, no. Mně nejde sklouznout. Ty fogo. Jsou lagy. Napište do Máte komentářů, si? že jsou to velký lagy. Ne. Tak asi logicky, jo. Opáč se mi to zmáčknout. A co zás? Tu hovadinu. Tak proč to máš nainstalovaný? Protože... Mně to nejde. No tak chcípně zkus. To nejhorší apku pro učení na prdel. Každý mohl naše prdel mluvit. Pojď 60. To je GG, no. Jak GG, to je dobrý. To je skoro nejhorší. Ne! Tam na to. Ano, přesně tohle. No to se... Kamo? To bude na můj prstí. Když to bude 100, tak já se podělám. Prosím! Máš jí. Kom tady skáče radostí lidi. On tady, kamo, přeskočil půlku postele. Oh my god. Teď vypl tablet. Protože chci, no. Tak já si to zatočit ještě 800. Nezle. Dělejte už! Co já to taky na to? Já ti to ukážu ten kanál. A oni to neuvidějí. To je jedno, prostě potom najdeš na YouTube. Máš. No, tebe odběr. Ty nemáš u mě odběr. Mám, říkám mám. Ukáž. To prčit. Jo, kámo, tohle to mě časně. Tohle to mě je hrozný. Do finále, Fando. Chápeš to? Hm. Jo, mě tak svědí noha. Jo, a tohle, kámo, to je fakt real. A to auto, to prostě o to seklo, jo? Koukej. Vidíš to? Fando, máme poslední, kámo, mapu. Mám zkusit triček? Pikachu. Mám zkusit triček, Fando?
Můžeš. Stejně jak tě týpek strčí. To prčit. Tak jak Hoši, tak to video už je docela hodně dlouhý, tak čau. tady